Ahoj, v dnešním videu bych chtěl pokračovat v takovémto mém malém seriálu, co se týče broušení nožů na keramickém brousku. Já osobně jsem většinou zvyklý brousit doma nože v klidu, když si vemu několik zrnitostí a podle toho, jak ten nož je otupený, tak volím ty brusné ocílky nebo ty brusné kameny. Samozřejmě pokud je míň, tak stačí nějaký jemnější a to ostří vytáhnout. Pokud je to ostří víc takový zničený nebo víc otupený, tak pak přijde na řadu. Samozřejmě hrubší brousek, kde to ostří napravím a pak jemnějším to dotáhnu, doleštím to. Samozřejmě může se stát, že ne vždycky u sebe máte několik těch brousků nebo ty keramické ocílky. Pokud takhle jste delší dobu v lese a nebudete, jste někde, kde se s tím nožem pracuje, tak přijde na řadu to, že se otupí a budete ho potřeba nabrousit. Já většinou v každé kapse, v každém baťohu jsem zvyklý nosit takovýhle malý keramický brousky, kde většinou jsou z každé strany jiná zrnitost a člověk si s tím ten nůž může krásně navostřit. Pokud mám nějaký menší nůž, tak vezmu brousek, vždycky samozřejmě snažím se držet jako vždycky ten úhel, bacha potom na bříška prstu, abyste si je nesezřízli, takže klasika. No a jedu pod tím úhlem. No to samý potom proti. To samý na tomhle větším kamenu. Zase bacha na prsty. Tohle je začala ta hrubší strana. No a člověk jede. Pokud mám nějaký větší nůž, jako je třeba tenhle ten sekací nůž na dřevo, tak tam potom ten postup, jak jsem ukazoval, není nejlepší. Je pro mě nějaký jednodušší i rychlejší. Buď si ten nůž takhle opřít tím nožbetem, nebo ho držet v ruce. Zase. Teď nebudu pohybovat nožem, nůž bude ve statické poloze, ale pojedu brouskem. Jo? Takže potom si vemu úhel. To samé z druhé strany, takže buď si také nůž otočím proti sobě zase a pokračuju v tom broušení, takhle máte nůž pevně fixovaný, takže se vám netřese v ruce a i ten úhel se dá krásně udržet, aniž byste to ostří nějak poškodili. A nebo vemu, nebo potom, když někde jsem, tak samozřejmě jde to i v ruce. Nejlepší dát si dolů takhle prst jako oporu, aby ten nůž byl opravdu v nějaké té pevné poloze. No a jedu kamenem. Si prohodím v ruce nebo nůž jenom otočím a jdu druhou stranu toho nože. Co se týče broušení na tom kameni, tak když srovnám klasickou ocílku, třeba řeznickou, tak tam se jede jakoby po ostří, to znamená, že já jdu takhle po ostří a rozdíl největší je v tom, že ta keramická, teda ta klasická řeznická ocílka jakoby jenom strhává tu jehlu, která vznikne při tom používání. Tenhle ten keramický brousek jakoby malinko ubírá materiál a nějakým způsobem formuluje to ostří jako takový, takže vždycky keramickým brouskem se jede proti tomu ostří. Další způsob, co jsem třeba zvyklý, zase zapíchnu si nůž, teď nepojedu takhle, ale musím jenom prstem si vlastně ho přidržím, abych ho měl pevně. No a zase. To samý. Já jsem zvyklý si přehazovat ruce, takže si přehodím. Držím úhel. A jdu druhou stranu. Takže takhle během chvíle se ty nože dají nabrousit, tak aby zase nějakou delší dobu fungovaly. Tenhle ten brousek se vám vejde všude, není těžký, ale jste schopný potom v lese nebo kdekoliv jinde s ním to ostří obnovit a zase s tím nožem nějakým způsobem fungovat. To bylo teda zase takhle něco málo, co se týče toho broušení, tentokrát třeba v tom lese.